get some tequila. Takže bazén lidi, já vás vítám u dalšího videa a máme tady zase spory, protože první díl se vám hodně líbil, takže z toho asi uděláme sérii. A jsme teda už tady na souši a máme konečně nohy a můžeme jít. Tady prozkoumávat svět a ještě nic, nebudeme se rozmnožovat. A splníme nějaký tady ty první questy, kdybyste slyšeli náhodou něco, nějaký film nebo něco tak, doufám, že to neřve, protože moje sestra kouká vedle na Harry Pottera a ono to stíží strašně slyšet a ona si to nemůže stíšit, takže tak. A jelikož jsme všežravci, tak můžeme jít. Jo, tady sbíráte v těch kostech takových jako třeba, abyste měli nový nohy nebo ruce a tady ty kraviny. Co je tohle? Objevili jste novou část. Jen si představte, jaké úžasné věci se dají nalézt na ještě větších příšer. Prostě kostí od příšer. Jo, tohle máme. Takhle to. A jelikož jsme ty všežravce, abych to teda dokončila, tak můžeme jíst i tyhle ty. Prostě. Ovoce nějaký. Tak a tady máte dole ty otazníky tady u té mapy, tak tam máte nějaký příšerky další a buď se můžete tady buď můžete být, že tady jste měli být jako všežravci, bíložravci nebo masožravci, no a tady už jako si vybíráte na to stádo nebo na ty indiány. Takže tady budeme mít buď společenské, nebo přizpůsobivé, nebo predátor. A rozhodně nechci být, já bych zase to uprostřed, ta uprostřed je nejlepší cesta, ale u těch indiánů, pardon, u těch indiánů bych chtěla být teda na ty červený, tam to pochopíte proč potom. No, takže budeme hledat stádo. Je mě vedro, tady je takový vedro. Jej. Tady máte teda takovouhle příšerku, co já rozuměla. Kdo to je? Potkali jste nový živočišný druh. Chcete se s nimi zkamarádit? Nebo je znepřátelit? Nastavte si svůj postoj a začněte buď zpívat na svého souseda. A nebo na něj vrčet. No, dobře, je fajn. Já myslím, že když jste malý, tak je nesmysl je to je zabět, takže budeme se kamarádit. A tady právě, že on dělá nějaký ty věci a vy tady musíte mačkat dole ty věci a potom jako tančujete třeba, nebo tak to uvidíte. Dobře, tak. A mají červený, oranžový smajlíky, modrý a zelený, to jsou kamarádi. Tak a tady vidíte, že je to nějaký alfa dlouho creep a tady vedle, tak tam je taková hvězdička jedna. A to je stejný, že získáváte věci z těch koster, jak nacházíte, no tak to je úplně stejný. A máte to teda těžký jako se s ním zpřátelit, ale dostanete za to tu věc, že jo. Tak no, takže tady už máme modrý, takže už ty jsou už větší než my. Takže modrý tím se teď tomu slyším, že to tak. Takže to tak nechce. Tak. No a máme prvního kamaráda. Super. Dobře. Tak. Teď musíme jít teda dál a musíme získávat ty DNA body, abyste mohli získávat vylepšení. No, tady vidíte, že ty jsou oranžový a jsou útoční. Jste teda pěkný chvíli, musím říct, ale já bych na vás byla milá. A oni potom budou mít normálně žlutý a budou úplně normální jako všichni ostatní. Ale pak je to třeba těžší, když mají víc jako životů, řekněme, že její auto tady projíždí, tady je takovýho vzduchu, že... Tak a oni potom už jsou...
Oni potom jsou už normální, jako to, ale ty, to jsem říkal vlastně. A potom, když mají větší jako HPčka, ty životy, tak je to něco jako level, jo. Takže je to potom těžký je říkat a potom tady musíte mít větší třeba zpěv a tady ty kraviny. Proto jsem chtěla být vyzdravec, protože u těch masozdravých tam moc pivu není. Tam je hlavně na to útočení. Takže tak. No a teď nám vyroste zase mozek. Že by se stala zase nějaká chyba? Ten má vyrůst mozek, jo? Dobře, prostě představte si, že mu vyrostl prostě další mozek, nevím, proč mi to takhle blbne, prostě. Tak tady máme kamaráda teda, tady si vezmeme tady ty kostry, aby jsme měli věci. Křídla mám nejradši, jak mám tady ty, to jsou pětkový. A ty, tak ty jsou, jo, a tady už máte větší level, budeme tomu říkat větší level. A máme pak nám životu, takže tak. Jedem. Tak, tady už máme, tady je ten větší level, tam už je 25 životů, takže tam ne. A v podstatě můžete tady do smyčky si dát nějakého kamaráda, ale já většinou, když se takhle na začátku nebo tak, tak si dávám normálně prostě z vašeho kmenu, nebo jak to mám říct, prostě druhu, tak si vezmu jako toho kamaráda, pak si děláte prostě smyčku. Vy můžete takhle vylítnout, a když máte ty křídla, tak potom můžete takhle víc plachtit, no. Tak, dobře. Tady máme další. Uděláme to, protože potřebujeme ty DNA body, protože tam si můžeme koupit potom víc věcí za to, že jo, a což my chceme. Tak nohy zrovna nepotřebuju. Mohlo by být, no, dobrý. Nějaký alfa tady. Myslím, že nemají přizvat nebo tak. To pochopíte všechno, jak tady říkám, jo. Jinak chtěla bych udělat asi 20-minutový video, aby se to dlouho nerendrovalo. A vy to měli hned ten den, co to vydávám. Jinak jsem se vrátila z dovolený, bylo to tam hezký. Ani jsem netušila, že takhle hezká dovolená může být v České republice. Takže asi tak. Tak, takže máme dalšího kamaráda, takže půjdeme tak. Voda byla přímo úžasná, tam jsem byla pořád, měli jsme apartmán, pozor, to bylo úplně super, mám i fotky, takže hezký tým jako. No a teď jsou ty velký a ty nedáme, ten mají určitě tím ještě půvab. Takže ještě půjdeme k tomuhle a půjdeme do svého. Pak nepůjdeme, protože už máme. Jinak koukám, že máme fialový domeček, takže hezký, prostě jo. Běž, proč nejdeš? No a super, a tady to je teda naše hnízdo, ono je teďkon opuštěný, protože šli hledat další hnízdo. Tady si zavoláte normálně, ale nevám si dostat. Pardon, že to vysvětluji jak dement, ale mě to prostě tak nenapadnou ty slova hned. Myslím, že vám nevadí, že to vysvětluji. Tady se zase zamilujete, jako to bylo pod vodou a zase jdete do toho editoru vlastně ty příšerky a přidáte jim ty schopnosti a tady ty kravina, tady zase vyprdne vajíčko a no, jdete to se stvořit. No a tady jakmile, spadlo mi na zem, dobrý. Takže já ty židly nesnáším, já si k Vánocům budu přát novou židli, protože to tak vrže a je tak nepříjemná, že? No a tady, když potom si vytvoříte, tak si můžete jako ukázat jako i prostě to, no. To je jako máte i, že si můžete udělat takový větší, oni to potom, tady už máte kuce, a potom můžete si vybrat, no. To je taky jako pro zábavu, no. A jen to opakujou ty malý, no, tady. Tak jdem zpátky do editoru. Takže, jelikož potřebujeme ruce, tak to zahodíme a dáme normálně ručičky takhle. Jinak Tajna se taky vrátila z dovolený. Takže všichni jsme z dovolený.
Což je super. Většinou jim nechávám tady ty očička, protože jsou strašně cute. Tak. A ten cosáček se mi taky líbí. Takže. No a teď tady máme právě, kdybyste byli masožravci, tak tady máte ty masožravý pusy a tady bíložravý. A jelikož jsme všežravci, tak máme tady, že jo, vždycky. Takže já bych dal největší zpívání, ono to se vypadá strašně. Ale... možná, že bychom to... to ne. Se mi nepovedlo, op. Šup. Prostě uděláme nějakou jednoduchou pusu, šup. Že já nevím, jestli ten cosáček tam chci jako nechat, jo. Je moc hezký, jo, ale... ale... to vyčuhuje takhle. Nevím, tak mu to tam necháme. Oči, ty se mi tady nelíbějí. No a super, my nemáme vůbec jako žádný DNA, jako jo. Takže tady máme křídla, ty jsou moc super. Máme nějak málo podezřeně, nevadí. No a tady už máte právě že tu pozu a tady máte jako tancování a tady ty kraviny, takže my si vezmeme rychlost 2, sprint 1. Bych si dala tajky. Zahodíte, šup. A vezmeme si místo toho nějaký poza 2. Takže tady to je nejlepší. Takže jako já nechci útočit moc, takže ještě to necháme takhle na tom. A tady jsou právě že ty útočné věci, úder a tak. A ještě nám chybí tanec, poza. Co nám to chybí? Čekat. Půvap. Možná trošku vykřikla. Ne, my nebudeme mít na křídla, když já je mám ráda. Ty bychom mohli prodat. Tak. A teď si teda dáme ten půvab, není tady dvojka. Yep. Tak si dáme takový akenky. A jak vidíte, jak máme právě že tvar tady ty příšerky, tak se to hrá hodně dobře tvarovat. Nemusí to utrácet za hodně jako nohou a tady ty kraviny, takže tady ten tvar se mi hodně za to. Sakra, prostě se mi hodně to, protože ho mám hodně ráda. Taky mluvím zase jak dement. Tak, teď jdeme na barvu. Takže takhle, jo. Křídla teda má moc až. Tak, takhle. Jo. A možná, že bychom mohli... tady pokrytí. Já nevím, co to mám tady v tom. Ta pusa je nějaká. Se tady ta barva dělá. Mohli bychom mít takovou kroužku. Tady tak si zvětšíme teda a dáme tam tady tu. Kápu, proč jsem to nedala. Takže teď jsme dali nějaký modrý třeba. A proč mám tady ty detaily? Nevím, jestli je to detail, ale je to růžový prostě. Takže ono je to jedno asi, jaký to budeme mít, takže já tam dám tu fialovou. A bude to vypadat teda nějak takhle. Jo, vypadá to dobře. Ona to pusa je taková divná, ale potom si to dotvoříme všechno, až půjdeme do těch... Hej, počkej. Jo, tak natáčím už to ne. Dobře. Takže dojdeme do toho novýho... Sakra. Hnízda. Já nevím, proč mi dneska furt vypadává. Tak vás naučí ty věci, jak to všechno funguje a jak to vypadá. Takže teď se vrátíme do tohohle, tady nám ukazuje, jak tancovat. Dobrý očička. To je poza. Tak to je poza. Šup.
videa, který to měl takový odstrčený a tam jsem to nevěděla. Já bych to vážená, to nevadí, tak to chodí. Tak to je divný, oni nás ještě neposlali pryč, no nevadí, tak já se teda divím, ale... Tak pojď, počkej, já jsem si chtěla vzít někoho z toho toho. Takže ještě nepůjdeme do toho novýho, zkamarádíme se. A tam si vezmeme, pojď, hop. Takže tím, že jsou kamarádi a ještě se s ním dal, jednou takhle zkamarádíte nebo uděláte tím ten, tím co chcem. Tak tím prostě budete... Tím budete mít to ohledu smečce. Stravíčko, do své smečky jste přidali příšerku. Lovte, zpívejte nebo tančete po louce. Vydejte se a oni vás budou následovat. Následovat prostě. Takže jdeme takhle a on bude taky. Tak a máme ty křídla, což je super. Vidíte, tak můžete lítat s pomocí mezerníku. Oči ty jsou nějaká nepotřebu, nevadí. Tak, zkusíme to. Pojď, pane. Popoj si zavolat kamarád. Tak, ten má tanec na trojce, ale jelikož jsme dva, tak to bude do nebo nemá na trojce? Nina, udělejte dojem na... Byl čili jste byla myč? Jo, dobře. Tady vítají. Dobrý, už jsou kamarádi. Mám tady ještě nějaký alfa něco? Jo, tady je. A máme tady kamarádi tady. Dělejte dojem. Takže fajný. Tady se teda zkamarádíme s těma dle a potom to asi už ukončím, protože natáčím. Co jsme to udělali? Já jsem dvakrát klikla, tak to se omlouvám. Oh, a máme křídla, máme trojku. Přemýšlela jsem nad tím, že bych natočila, jak třeba vytvářím nějakou příšerku nebo tak. Timelapsem prostě, že bych odkázala a potom bych to zrychlila a dala bych to prostě na jítku. Musím vytvořit, třeba to vyjde. Protože jak víte, tak nemůžu jen tak natáčet, protože tady mistr ten to ruší. Že většinou videa jsou s tím prostě s hudbou jenom, aby to mohla slyšet. A ty natáčím vždycky bez toho, bez hudby nebo tak, protože se to potom zrychluje a lepší se to stříhá a nemusím u toho mluvit a je to lepší. A fuj, tady jsou jazyky, jak jsme vždycky říkali se sestrou. Takže se sbíráme tady ještě. Lety. Moc musím. To oni se totiž vyvinou přesně takhle, oni se jako otevřou a vyvinou se z toho prostě nový. Lé, to je moc hnusný. No, nevadí. To tady je nějak moc, ne? Ne? Tak to se zbíral na teda. Ono se potom hodně hodí, protože abyste byli lepší a tady ty kraviny. Takže se to musí, nebo mělo by se to stínat, protože pak vám třeba chybějí ty končetiny nebo tak, který potřebujete. Takže se to vyplatí to sbírat a ono to fakt neuškodí, když takhle jdete a vidíte. A čím větší je ta kostra, tak tím větší je šance na něco speciálnějšího. Třeba úplně mega kostry a tam většinou najdu tohle s pětkou na lítání. A tady někdo umřel. Jo, já si vůbec nehlídám hlad. Kdybyste měli. Tak se najíme. Chuba v dvojku, to je trapný. Tak, hezky můžete utrhnout, hezky. Půjdeme na jiné keří teda. Super, tak a kde je ten smečky? Tak. Začneme se snažit. Nežer furt, to chci ukončit.
No, takže tady bych to už ukončila a je, teď jsem narazila do toho, do talíře, nevadí. Takže tady bych to ukončila a vrhneme se teda na tom příštím díle. V příštím díle teda už upravíme svoji příšerku, protože máme spoustu DNA a už půjdeme do toho nového hnízda. A koukneme se teda, jak jsme, zatím jsme přizpůsobili, ale měli bychom asi začít zapět, takže si přidáme něco na zabíjení. Bože, takovýhle koloběh a jestli se vám to teda líbí, tak byste to měli napsat do komentářů nebo to třeba dát znát lajkama, abych věděla, že v tom mám prostě pokračovat a tady ty kraviny, takže já už se tady s vámi loučím a zatím ahoj!